Světlo červený, nevadí vám to nějak v tom? Ne. Ne, dobrý je to. Dobře. Dobrý, to dám fakt tam je hezky. Dobře, tak tam je. Zajímavý. Mama, Bele, Mama, yeah.
píseň a se zamgolala. Je to léčivá píseň, to se zpívá o tom, jak těžké je být nemocem. Všechno jsou to vlastně africké písně, většinou z Jižní Ameriky, Afriky. Tak tahle je píseň o stromu,
o tom, jak vyrůstá, o tom, jak je spojený s těmi kořeny se zemí a o tom, jak nám dává své plody. Poděkování na přírodě. Žena filanga pedo samo je. Další píseň, Kula Mama Kula.